návrhem na vytvoření akciové společnosti, která by sdružovala všechny příspěvkové organizace hlavního města Prahy, oslovil jednotlivé zastupitelské kluby na pražském magistrátě radní za ANO Karel Grebejn Procházka. Na jedné straně to jsou určité synergie, které lze využívat mezi těmi jednotlivými společnostmi, to znamená v nějakém plánování, centrálních nákupech a podobně. Je to otázka v oblasti financí, kde možno využít takzvaný cash pooling, to znamená, že vlastně my už prostředky z těch jednotlivých firm jsme schopni potom přetransformovat do jiných aktivit mimo ty firmy, to znamená i do nějakých třeba veřejných služeb. A takovýchto výhod tam je samozřejmě celá řada. V zásadě to pro nás znamená v tom prvním kroku jakousi větší transparentnost, to znamená, že my umíme dělat kvalitnější a dostávat kvalitněji informace z těch jednotlivých společností o jejich reálném stavu a díky tomu můžeme budovat nějakou strategii hlavního města Prahy jako akcionáře v těchto společnostech. Opozice na pražském magistrátu na návrhu vytvořit jednu firmu, která by v sobě v první fázi integrovala pražskou plynárenskou, pražskou vodohospodářskou společnost, pražské služby a kolektory Praha, kritizuje především to, že by to umožnilo vyšší míru korupce a mnohem nižší transparentnost při rozhodování a hospodaření takového podniku. My si myslíme, že se ty společnosti dají řídit i bez holdingu a naopak, pokud se podívám do zahraničí, třeba do Rakouska, do Vídně, kde nám je to dáváno příkladem, ale nebo i do takového Chorvatska do Záhřebu, kde nám to bylo taky dáváno příkladem, tak je to velké korupční prostředí a já mám velkou obavu, že to bude vznikat i tady a proto jsme my zásadně proti. ANO má zájem na tom, aby se na tomto záměru dokázali zastupitelé shodnout průřezově napříč koaličními i opozičními kluby. A proto nechce hlasování o návrhu nijak uspěchat. Milan Řepka, Televize Praha.